7. Come? Palesar, Horizont. Levá 2 full. Horizont 30, levá 2 full. 50. Levá 2, 2. 50. Levá 2 do pravé, 6 dlouhé. Padesát. Levá 2, 50. Pravá 4 řeš. 30. Levá 4 plus. 30. Pravá 5. 50. Levá 3 full. Horizont levá 4 plus do pravé 8. 80. Pravá 2. 30. Pravá 3 plus. 80. Rozbité. Pravá 3. Do levé 3. 3. 3. 3. Do pravé 3. 50. Pravá 3 plus. Do levé 3. 30. Levá 2, 1, 4. 80. Pravá 2. Do levé 3. Do pravé 3. 80. Pravá 5. 30. Pravá 3. Do levé 3 plus. 100. Levá 2 plus full, 30, pravá 2, 6. No, když není ta čtvrka, to nedal se s tím dobrý. To no, do levé 6. 50, pravá 2 plus full, 30, pravá 1, 80, levá 3 plus, do pravé 3. 50, levá 2, 80, pravá 2, do levé 3 plus, 100, levá 5, 50, pravá 5, 50, pravá 2 full, 50, retardér. 30. Horizont pravá 1, 80. Horizont levá 2, full. 30. Pravá 2 plus. Do levé 1. Do pravé 2, full. 50. Levá 1. 50. Pravá 3 plus 2. 50. Levá 4. 50, pravá 1, levá 1, do pravé 2, do levé 2, 30, levá 2, 1, 2, 80, levá 3, 50, pravá 3, 30, levá 4 na most. 2, 2, 2, 2, 50, pravá 2 full určitě, 80, pravá 3, 4, do levé 3, 100, levá 2 plus, 50, pravá 2 plus, 30, horizont levá 2 plus, 80, pravá 3 plus, 50, levá 2, do pravé 2 plus,
2-1, 150. Levá 3+3 dlouhá. Do pravé 2+, do levé 1. Do pravé 2+, 80. Pravá 3. Do levé 3+1, 50. Pravá 5 za gumu. Oj. 50. Levá 3, 30, horizont 50, pravá 1, 80, retardér. 50. Levá 3+, 80. Pravá 2, full. Do levé 1. A hned pravá 5. Do levé 3. 50. Levá 1, do pravé 4. Do levé 3, 4. 50. Levá 2, full. 30. Horizont. A 30, levá 4. Do pravé 4+. 50, levá 3, do pravé 1, 100, levá 2, 2, 30, most pravá 5, 50, horizont, hned pravá 5, do levé 7. Pravé 3, 80, levá 3+, do pravé 2, 30, horizont levá 2+, 30, pravá 2+, dřeš, 50, pravá 2, 50, levá 3, 3+. 50. Nedá se bez té čtvrtí, má Peťo. Horizont zleva, do pravé 3, do levé 8. Třicet, levá 3+, do pravé 3, do levé 4. Do pravé 3. 30, levá 2. Do pravé 6. 50. Pravá 2. Do levé 2+. 50. Levá 1. 30. Levá 1. 100. Pravá 3+. Zavře 4. Do levé 3. Do pravé 2. 30 cíl. Pravá 2. 2 full.